Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa a tentokrát je to první díl, nebo první díl ze série, nevím jestli úplně. A je to ze hry Akinator, máte hru v popisku videa a já budu myslet na nějakou osobu a on zkusí teda pomocí mých, co mu já budu říkat, se to pokusí uhodnout. Tady dáme play a on to budu psát na obrazovku, aby to nebylo jako, že já to řeknu a mě uslyší. Takže věk. Takže teď ty máte na obrazovce, koho si myslím. Ano? Má rád Minecraft? Nevím, jestli je blondětý. Není slepice. Natáčí s gamerem. Jestli charakter Witcher Vux. Nevím, co to je. Nenatáčí vlogy. A je to gamer. Ty on to uhod. Ale takhle gamer ve skutečnosti nevypadá, chudák ten týpek, kdo si myslí, že je tohle gamer. Tenhle gamer není, opravdu ne. Tak, ano, byl to gamer. Zadem si znova. A tady na YouTube, ty konta zase máte, koho si myslím. Není blondiák. Nemá rád modrou. Není blondiák. Hraje Minecraft. Má více jak 400 tisíc subs, teda aspoň myslím. Nemá syna. Má bratra, ale nevím, jestli mladšího, nebo staršího. Nemá prase, ani by ho nechtěl, myslím. Tak to nevím, co znamená. Factical Hero taky nevím. Beatboxing nevím. Není muzikant. Nemá kočku na profilovce, je z České republiky, natáčí s gamerem. Natáčí vlogy. Nic zeleného nevím. Není blondiák. Není z Minecraft boxu, ne. Play Minecraft 1.9 Survival, tak to nevím. League of Legends, taky nevím. Nevím. Do you character friends, tak to asi nebude. A není to ment. No. Yes, chci pokračovat. Je Minecraft? Ježiši, já mám zapotelé, zde ona tady řve. Do you character play on? Ano, hraje na Hypixelu. Nehrál story mod. Dělal videa. Má PS4, teda svůj myslím. Nemá vlasy. Má sestru. Ale můžu jít zatím. Nevím. Is your character Norwegian? Asi ne. Není blond. Ne, tak to nevím. Prison Break, tak. Is your character from Prison Break? Ne. Roblox nehraje. Není ho barva oranžová. Nic s růžema, ne. Ty už 43. už. Je tam se nedat, je, sakra. Není seriálový kill. Blue Eyes, ty jo, jaký má oči? To se musím podívat. Asi nemá, podle mě. Ne, nemá. Ne. Ne. Do you see your character? Mám bratra nebo sestru. Tak to asi nehrál. Nemám blondětý vlasy. Je starší 21 let a není to gamer. Chci pokračovat, dokud to prostě neuhodneš. Teď včera si ho uhod. Ano, chci pokračovat. Hrál do Sims 4. Není ze Slovenska. Nemá razenou. Ano, čepici jo. Tak to nevím, jestli má. Je si charakter 90, 200, cože? Nevím, asi ne. Ano, má hlasy. Nosí čepici. Není nic s politikou, nemá společného. Není žena. Čepici, jo. Band Focus. Ne. No, vlogger může být i. Nemá girlfriend, na to jsem ti odpovídal. Je to Minecraftový hráč? No, občas jo. Nežije v Romaně. Nenosí zelený tričko.
Navíc Spiders, tak to nevím. No tak to určitě najdu. Ne. Rebel, tak to nevím. Tak to asi určitě nehrál. Existuje. Je tvůj charakter in love, v lásce, tak to nevím. Byl už jako TV host? Tak to asi ne. Není to holka. Ne, já jsem dal Death Note, já jsem neměl dát. Nemá děti? Steak. Není to steak, ale já už nechci pokračovat, takže to neuhod. A byl to Jirka Král. Bravo, you defeat me. Jasně, vyhrál jsem nad ním. Tak a teďkon. Tady máte zase promítnuto, na koho myslím. Není blonďák. Hraje Minecraft. Nenosí zelenou. Není blonďák. Má bratra. Nemá prasa, ani by ho nechtěl. Není režisér. Nechodí do školy. Není démon. Je z Pedrosa family. Nezahynul. Není student. Lol. Neseklo se to? On to uhod. On to uhod. Tak já se podívám. Jak dlouho nahrávám? 6 minut? OK. Ne. Ne, byl to Pedro. Sorry, sorry, že jsem tě zmát, byl to Pedro. Tak a teďkon tady máte promítnuto, na koho myslím. Tak schválně s tou hodné. Není blondětý, nedělá Minecrafty videa, nehraje League of Legends. Má bratra. Tak schválně, to se musím podívat. Čověče, to já ani nevím. Dobře. Nemám bratra. No. Není tlustý. Není hráč. Není youtuber. Je reálnej. Je mu víc než 40, je muzikant, je mu víc než 70, má rád muziku, není to žena. Das ist okay. Co to hraje, nějaká písnička od něj? 7 minut, dáme ještě jednoho. Ale teďka nevím teda koho ještě, tak já si to promyslím. Jo, už vím, schválně jsou hodné. Ne. Ne. Nevím, jestli bych chtěl prostě asi ne. Nedělá Minecrafty videa. Je youtuber. Je hráč. Jo, Czech Origins, jasně, že jo. Pravděpodobně jo. Je tlustej. CRCB. Ježiši, sorry lidi, že takhle tohle. Já vůbec nevím. Tak to asi nevím. Ano, Maradona ty. Děláš si ze mě srandu. Tak to dáme ještě jednoho a teď ho neuhodne. Teď někoho, koho neuhodne. Tak schválně. Není. Nemá. Ano. Ne. Ano. Tak to bylo rychlý. Fuj, tak dáme to ještě jednou, tak schválně. Tohle toho youtubera si nejsem jistý, jestli popíšu dobře. Ne, tam jsem neměl dát, že je Minecraft player. Ano. Nemá. Ne. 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 Ano. Nevím. Není superhrdina. Není tlustej. Tak to něco znamená. Nemá. Hraje GTAčko. Tak to nevím, jestli má přítelkyni. Není spisovatel. Počkej, co jsem provedl? Goose this is movie. I know, I'll think of, but I will think.
Cože? Jestli to přeložím, sorry lidi, jestli to budu se hodit do překladače, ale já fakt nevím, co mi teď on říká. Já vím, kdo jste přemýšlel, ale věřím, že to není pro mladé lidi. Jako vážně, Backstrix není pro mladý lidi, jo. OK lidi, takže tady z Akinatora by to stačilo. Tady ten odkaz máte v popisku videa. Ty vole. Tady ten odkaz máte v popisku videa, právě se uploadovalo video, Bobo porovnává. Tady koukám na gamera zrovna. A tady ten odkaz máte v popisku videa, já vám děkuji za sklídnutí a mějte se pěkně. Ahoj.